Je 9 hodin. Už jste se dnes zálohovali? Byla jste někdy svědkem procesu obnovy? Obe obete boli prevezené na obnovu, ale ani jedna z nich nemala platnú zálohu. Rozumíte pravidlu 48 hodin? Není nutné, aby se tato informace dostala na veřejnost. Veřejnost má právo na informace. Někdy je potřeba učinit těžká rozhodnutí. Detektive Trochinovská. Máte být mrtví. Zřejmě se to nepodařilo. Mám právo vědět, co se mi stalo. Podle práva nemáte být ani naživu. Nemáte ani tušení, o čo tu v skutočnosti ide. Zabít můžete jenom člověka, ne soubor dat. Máte bod obnovy.